No já bych řekl, že je to doba, můj názor je, před velkýma změnama. Takhle přece nemůže ten svět trvale žít. Samý vydírání, samý napětí, samý návraty k minulosti, v důsledku návratu minulosti, rozdělování společnosti. Vemte u nás třeba ten antikomunismus, že? No to je 15% až 20% volí ty komunistickou stranu ve volbách. Jo. No tak to máme respektovat přece, když je ta strana tady legálně povolená, ne tady vést nebo když vemete přijatí lustračního zákona, to postihlo 100 000 lidí, 100 000 lidí. No. Bezprostředně, že byli vyhozeni a za první a za druhý prostě to poskytlo tím, že třeba vůbec nemůžou pracovat ve státní službě. Vyzaměstnaní. To znamená v armádě, bezpečnosti, úřadech prostě a tak dále, a tak dále. To, čím disponuje stát, tam nesmí dělat. A ničeho se nedopustili. Byli třeba předsedy základní organizace strany, no. A takových lidí byly tisíce. Základní ne, ale byli v okresním výboru, od okresního výboru to začíná. No, tohleto působnost toho lustračního zákona. Tak přece ty lidi mám posuzovat podle toho, co dělají, jaký jsou výsledky jejich práce. Že si přispívají k rozvoji té země a ne ji ničí. Jo. Ono se odsuzuje prostě to období socialismu, ale dnes se žije jen z toho, ne z toho, co my vyrobíme a co vytvoříme, ale žije se z toho, co bylo vytvořeno, poněvadž se to všechno prodalo a peníze jsou pryč a miliarda a 1 bilion, 1,1 bilionu je stát zadlužen. A všechno je prodaný. Byty jsou prodaný, komunální, vodárny jsou prodaný, plynárny jsou prodaný, všechno je prodaný prostě a peníze jsou utracený a dluhy rostou. Teď letos roste o 260 miliard, že zadluženost země. No to je taková práce, to přece nemůže dál pokračovat tohleto. Nebo když vezmete ta krize světová, no v čem je vydaná? Je vydaná tím, že je tu nerovnoměrně rozdělené bohatství. Ty, kteří by si mohli kupovat, ty už mají toho tolik, že nic dalšího nepotřebují. Že si vymění jednou za rok nebo za 2 miliony auto, že jo, dobře. No ale ty lidi, kteří by chtěli koupit, ty zase nemají na to. Ale vyrábí se. A kdo si to tedy má koupit, když není kupců? A v důsledku toho krajně nerovnoměrné rozdělení těch příjmů, jo, když si vezmete ty manažéry, třeba manažera, nevím, toho elektráren, že já nevím už teď 17 milionů příjem ročně, no kde to jsme? Jo. To vezmete jedno vedle druhého. Kdyby měl být nějaký strop prostě, měli by být ty lidi tak, jak za socialismu, i motivováni jinak. Dostávali řády, byli vážení, žádný peníze nedostali. Dostal řád práce, byl vážený, zvali ho na různé akce prostě, že jo, posadili ho do předsednictva, tamhle nějaký schůze a tak dál. Byl hrdinou socialistické práce, zase nic nedostal. Na nejvíc, co dostal. Když byly auta ještě na příděl, jako na pořadní, tak dostal přednost. To bylo všechno, co dostal. Ale musel se ho zaplatit. Co? No ještě zaplatit. No, takže to není, bych řekl, jednoduchý. A proto si myslím, že není možné, aby ten svět tak žil, nebo vemte si tady potraviny. Mohli bychom jich vyrábět o 50% víc. No nevyrábíme. Kupujeme to někde z Francie, ze západní Německa, já nevím, odkud se to všady dováží. Přišly supermarkety, ty jsou cizí, ty si to objednají u svých. Jo, pokud jim to ten stát dovolí. A on jim to dovolí, poněvadž je členem EU a tam je prostě volný prostor celého EU pro obchodování.